Hlas je sebevyjádření, že jo? Já můžu prostě napsat nějakou lež, ale když tu lež budu chtít říct nebo zaspívat, tak všichni poznají, že lžu. Že jo, prostě ten hlas je pravdivý obraz toho, co člověk prožívá. Tak já jsem se svým hlasem nějakým způsobem ztotožněný a zase díky alikvotnímu zpívání jsem ho poznal mnohem jemněji.